Hej, ty! Kdo? Já, seržante Krapky? Jo, ty! Rozhodl jsem se, že tě zavřu do kriminálu, až zčernáš. Krásné! Náš ctěný pol do Krapky nám račte rozumět. Není to s náma lehký, dík špatný výchově. Mámy jsou narkomanky a táty zmáhá chlast. Delikventem je pak každý z nás. Jo, seržante Krapky, to málo kdo ví. Jsme všichni z toho už citově frustrovaní. My navenek zdáme se všelijací. V jádru jsme ale dobráci. Dobráci, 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 velcí dobráci. Nejhorší jsou taky dobráci. To je ale dojemný příběh. ať to ví celý svět. Hlavně, ať to ví pan soudce. Náš ctěný slavný soude, já rodičům jsem puk, ti Mariánku čouděj, mě nedaj ani šup. Já původně jsem neměl přijít na tenhle svět, žádnej div, že jsem se nepoved. Jo, seržante Krapky, jen nezakatr, tak ať se toho chlapce ujme psychiatr. Má neurózu, blázen a kvůli ní je jistě silně labilní. Labilní! My jsme labilní, duševně jsme silně Ticho, ticho. Podle názoru soudní stolice je toto dítě obětí mimořádně rozvrácených rodinných poměrů. Jsem mimořádně zvrácený! Pošlete ho k psychiatrovi. Můj táta mlátí mámu, má máma mlátí mě, náš děd je komunista a bába fetuje, má sestra nosí vousy a brácha kombiné, z toho fakt se jeden pomine. Jo, seržante Krapky, ne do blázince. Ten mladík by měl radši ho nemít do práce. Vždyť společnost má pro něj parádní job. Jinak je společensky trop. Já jsem to! Já jsem trop, my jsme trop, my jsme vážně společnosti trop. Z psychiatrického hlediska je toto dítě naprosto v pořádku. Mladistvá delikvence je problém sociální. Jsem sociální problém! Odveďte ho k sociální pracovnici. Já, paní sociální, prej mám jít pracovat. Točit limonádu, to není o co stát. Já nejsem asociál, jen makat nebudu. A tak ze mě máte pobudu. Jo, seržante Krapky, a s vámi je kříž. Ten mu přeštítí práce patří, zavřít spíš. A nevypověn tím, že lásku nezná. V jádru je prostě ničema. Ničema, velký ničema, nejhorší z nás je jen ničema. Je problém, že se fláká Je problém, že rád chlásí. Za kámoše má baka. a navíc začal krát. To problémy jsou růstu. Státněný hormonů. Krapky máme spousty problémů. Jo, seržante Krapky, jsme na kolenou. Vy přimluvte se dole v pekle, ať nás vemou. A k seržante Krapky splň naše přání. Náš seržante Krapky zhebí.